milovníci frýských koní, tak určitě nesmíte chybět 28. září v Královicích u Slaného, kde se bude konat svod těchto krásných černých perel. Během dne uvidíte v 8 kategoriích více než 30 frýských koní. V doprovodném programu vystoupí mimo jiné Vendulka Šponarová, Denisa Budáková, čtverilka frýských klisen od pana Pavla Šilhánka, starokladrubský bělouš, andaluští koně a z Německa přijedou se svými frýskými hřebci André Wappler a Judith Kvasdorf. Programem vás provede moderátor Petr Wagner. Těšit se můžete také na projížďku v kočáře a jízdu na ponících. Vyvrcholením celého dne bude vyhlášení celkového šampiona svodu pro rok 2019. Těšíme se na vás a více se dozvíte na našem Facebooku a webových stránkách.